Pendulko? Hej, Štěpísku. Vidím, že máš tučňáka. Jo, protože já mám tučňáky strašně ráda. Tak to by se ti mohla líbit knížka Stella v zemi tučňáků. Spolu s rodiči se Stella vydá až na dalekou Antarktidu. Ledový kontinent, který nikomu nepatří. Jaké bude setkání s tučňáky císařskými? A dokáže Stella udržet tajemství, které nemá opustit brány Antarktidy? To se dozvíte na konci knížky.